Čau lidi, zdravíme vás u druhého videjka z Hunger Gamesu, je to se mnou Jeff. Tady. Tak, no za 50 sekund nám začíná PvP, neboli jako boj, a my půjdeme na pouť, jo. Protože jsme chtěli jako zůstat na tom spawně, ale tam zase to, no. Tam je náš nepřítel robotík. Jinak, kdybyste se divili, tak Jeff je můj asi takhle teď, tak jako nejlepší kamarád. Máte co? Jako, bavím se i Robotík a Fire Queen, ale tím jako někteří dokážou naštvat, že jo. Hej, a kdyby něco, tak můj Skype máte v popisku? Jo, ten tam dám. Jo, kdyby to tak tam dám i můj. Jo, a minulém videjku, snad jste se podívali na moje videjko a začnete tady hrát se mnou. Budu strašně potěšen, ale vždycky, kdybyste chtěli být tým, tak mi napište, kdo jste, že jste můj to, ať vím, kdo to je, protože já jinak takovýho nebývám. Hej, ještě dej do popisku IP. Já jsem tady dal jedničky i dvojky minule, víš? Je to na verzi 1.5.2. No, to už asi zjistili. To jste asi zjistili, když asi tady... No. Jo, tam je robotík, pozor. Mně se chce blit. Třeba... Robotík se zabil. Hej, tady. Já jsem zabil Kupsona, lidi. Já jsem zabil robotíka, tak jako mlč. Jo, já myslím, že to byl Kupson, kámo. A proč mám mlčet, kámo? Já to chápu. Hej, prý, že on na mě pěkný heky. Kdo? No, robotík. Ale prosím tě, oni víš jak. Co děláš? Je to pravda, ale nechci dostat ban. Já tam nějaký si debil. Nějaký si šulin. Co říkáš? Hej jo, když tak se omlouvám za trošku, že tam slyšíte v pozadí od Jeffa takového bráchu. No nic, já jdu, tyjo. Jsi věřil. Sorry, já jdu pro ty věci, jestli tak. Jak mi mohl dát hečko? Tak to Jeffa pomstíme. Toho rozdrtím, lidičky, tady toho blbečka. Rozdrtíme, já ho rozdrtím na fórum. Jo, a fórum bude taky v popisku. Jo, to tam dám potom všechno. Já ti ho pošlu. Jo, ne, tak nemusíš, ty jo, tam je nějak, tam jsou ti čuráci. Já ti ho rovnou pošlu dvakrát. Ale já mám zase teď, když skočím, no tak nic, no. No to je jedno. Víš co, napiš přesně tu stránku do MSG a já dám potom na to, jako na kliknutí, víš co. Ty vole. Do popisku, kámo. Blb. Oj, tady. A blb je dít. Bude to totiž blb, chápete? Čekaj. To se prostě nedá řešit. Blb je blb. Jefe, napiš mi do MSG tu stránku, jo? Ať to diváci vidí. Jo. Já se teď musím připojit. Jo. Ty máš nějaké diváky? Víte, Jeff se chce živit prostě komediantem. Ne, to je sranda. Jo, tady máte www.forumspartancraft. Co jsi říkal? Nefungují tam tečky. Jako já vím. To vím. To diváci, prostě si tady to okopírejte. Jo, tady. Má zde Hej, čekej chvilku. Jo. Jeden je mrtvý. A že žije. Ty on ještě neumřel, tak ten má kolik hápek? Tak už umřel.
Tam temné něco zkouší. Čekaj, já se dívám na to tvoje video. Jo? Vidíte, on se i jak natáčím, se musí podívat na moje video. No musím, čekej. Ne, tak já vím, to je sranda. Tak čekej. Yeah. Tak. Kdo tady umřel? Tady někdo umřel, lidičky. Jo, to jsem tady vyhazoval já. No nic. Za chvilku půjdem na ně, ještě tady. Další 2 diamanty. Jaký ty ve videu. No. Nějaký na mě nějaký debil logo z kosti. Jo. Jaký mentál. Asi nejspíš. Čekej. Tyjo, lidičky, nevíte, kde tady. Hele, a... Tak, winner! Tak, tohle bude asi lidičky konec. Takže druhé videjko jste konečně viděli, jak jsem vyhrál. Takže zatím ahoj, tebe pozdrav!